a páni, Jan Kraus! Dobrý večer. Děkuji, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Děkuji. Děkuji úctivě a srdečně. Děkuji úctivě a srdečně a myslím to upřímně. Já myslím, že těžko byste hledali na světě entertainera, který nemá rád publikum. Publikum je jeho živobytí, jeho život, jeho všechno. Ale musím se přiznat, že když přijdete do Londýna a máte tam publikum, je to velmi krásný zážitek a jsem vám za to neobyčejně vděčen. Jsem si vědomý toho, že žijete v cizí zemi, máte tady často velmi těžké podmínky, snažíte se najít svoje uplatnění, štěstí a podobně. A dokonce si najdete čas i peníze na to, abyste přišli. Nemyslete si, že to přehlídnu. Je to pro mě velká čest. Je to pro mě nejen velká čest, ale i velká radost jsem zajet. Na druhou stranu bych vám rád řekl, že určitý tušení o tom mám taky proto, že sleduju na svém kanále na YouTube sledovanost té show a první diváci jsou z České republiky, druhý diváci jsou ze Slovenské republiky a třetí jsou z Velké Británie. Neumím si představit Brita, který neumí česky, že by na to koukal. O to víc mě těší, že tu můžu být dneska s vámi a doufám, že i vy budete spokojeni, když tu budete s námi. Těším se.